Ahoj a vítejte vy, kteří jste členy Hvězdné brány i vy noví po celém světě. Dnes je tady 15. celosvětový kruh Hvězdné brány. Je listopad 2024. Vítejte všichni, kdo jste se přidali naživo i u záznamu. Věnujte okamžik tomu, že se energeticky propojíte. Tak si představte stovky a tisíce lidí, kteří se vylaďují na tyto energie po celém světě. A jen věnujte okamžik tomu, že budete mít záměr se propojit. A jen vnímejte. Komunita Hvězdné brány začíná být velmi mocná a Alcazar vedl Hvězdnou bránu od roku 1989. On je průvodce vyšších dimenzí a celým soustředěním nebo záměrem, nebo na co se soustředí Alcazarova skupina, je asistovat probuzení lidstva a on nás vedl jako komunitu, abychom se naučili propojit energeticky velmi mocným způsobem. A dnes večer, nebo prostě dneska, při kruhu Hvězdného bránu, záleží na tom, kde jste na světě, já jsem na Bali, a my jsme právě provedli dvoutýdenní energetickou sérii přenosů nazvanou Esence krásy a společně jsme vytvořili překrásné energetické pole s energiemi Esence života, které budeme vysílat a přenášet po celém světě, takže vy všichni se prostě jenom uvolníte a zažijete toto pole, které jsme vytvářeli v uplynulých týdnech. Ale nejprve vítám hostitele po celém světě. Tak začneme mými přáteli ve Vídu v Kalifornii. Vítejte. Ahoj, ahoj. A Pragít je tam s nimi a vede Alcazarův channeling, přišel velitel, já jsem o tom něco slyšela, vítej. Chceš něco říct? Ano, bylo to vážně skvělé. My jsme tady toho hodně snědli a jen jsme se propojili mezi sebou a je to opravdu úžasné a rozhodli jsme se, že takhle se budeme scházet každý měsíc, protože to byl skvělý pocit. A co si myslíte vy? Ano, opravdu to bylo pěkné se sejít. My rozhodně doporučujeme všem ve svém kruhu, abyste si udělali takovou hostinu. A Alcazar předal channeling a přišel velitel a přišly opravdu velmi silné energie. A tak jsme začali velmi dobře. Posíláme ti spoustu lásky. Úžasné, moc se mi to líbí. Cítím, nebo vidím to, jak záříte, je to úžasné. Také tady máme více mých přátel, Sherry ve Fosomu, vítej. Ahoj, ahoj. Jak se vám tam daří? Úžasně, i my jsme tady měli hostinu. My jsme se tady setkali a udělali jsme se tady skupinu. To se mi líbí.
Je to moc hezká skupina. My jsme cítili tu energii, když jsme se propojovali přes počítač, říká sypání. A s Ellen jsme si povídali o tom, jak to cítíme, jak je to silné. A jsme z toho nadšení. Krásné vás vidět. A přejdeme k doktorce Jenny v Richmondu. Ahoj. Vítej, doktorko Jenny. Ahoj, my posíláme spoustu lásky všem, je úžasné propojit se s vámi všemi. Ten systém energetického vylepšení je posílá energii všem. Ano, právě jsme to zažili v Austrálii předtím, než jsme začali vysílat. Je skvělé vnést systém ET do toho vysílání. Spoustu lásky vám všem. A Clarice, vítej. Já tady mám s sebou svou kočku. Je hezké vás všechny vidět. A my jsme, ty jsi teď konečně ve stejné časové zóně jako my. Ano, to je skvělé. Konečně. Je opravdu hezké tě vidět. Ano, my jsme se zastavili v Singapuru. Nebo zastavíme, až pojedu domů. Mám tam jenom 2 hodiny. Přála bych si, aby bylo víc. Možná příště. Ano, příště. Uvidíme se. To by mohla být nová tradice. Pokud nemáte osobní setkání, tak prostě jenom přineste si svého domácího mazlíčka. Pasadena, ahoj. Ahoj, překrásní. Je krásné vás vidět. Je krásné vidět tebe. Je to jenom spousta zvuku, těžko se překládá. Jeden z prvních léčení, kterých jsem byla svědkem s jednou bránou, bylo tam také takové setkání a bylo to v Mončastě. A těsně po první meditaci jsme sdíleli a někdo zvedl ruku. Myslím, že to byl starý přítel od Osha Prakitov. Přítel, a on říká, já nebyl schopen cítit vůni nějakých 7 let, ale teď konečně cítím chleba, jak se peče v troubě. Já jsem si říkala, páni, ono to opravdu funguje, tyhle věci fungují. A ano, tyto věci se dějí. My je nemůžeme ani předpovědět, ani naplánovat. Tak to nepoužívejte jako místo lékařské péče. A já jsem nadšená. Energetizovaná od průvodců. A tak tentokrát budu vysílat solo s energetickou podporou od Pragita, který je ve Vídu. A budeme sdílet překrásné energetické pole, které jsme kultivovali z Bali. A mám tady speciální překvapení pro vás všechny. Protože moje partnerka a já jsme chodili do několika chrámů a na některá místa a ona dala dohromady tohle úžasné video s několika... V zásadě se můžete propojit s energií z Bali, takže až se budete dívat na video, já budu číst několik... Básní od Johna Donahue a my se vyladíme na vibraci Bali. A tak tato básnička je oblíbenou básní mého bratra a když jsem říkala, že nazveme toto sérii Esence krásy, on mi řekl, ať si přečtu tu knihu a bych se propojila s duchem této série a tak jsem si říkala, že to s vámi budu sdílet se všemi. A začnu tedy tím, co jsem našla na Instagramu včera večer.
A tak jen to řeknu předtím, než vám ukážu video. Je tam napsáno, pokud chcete měsíc, neskrývejte se před nocí. Pokud chcete růži, neutíkejte od trnů. Pokud chcete lásku, neskrývejte se sami před sebou. A to je citát od Rumiho. Brendo, prosím, pustíš nám video z Bali? Tohle je Bali, tohle jsou různá místa, tohle je na našem dvorku Airbnb, tohle je pláž. A jen se vylaďte, oni vždycky přinášejí tyto oběti. A tak od Johna O'Donohue. S čím se setkáte, rozpoznáte nebo objevíte, záleží do velké míry na kvalitě vašeho přístupu. Mnoho ze starodávných kultur procvičovalo pečlivé rituály přístupu, setkání s hloubkou a duchem předcházely pečlivé přípravy. Když přistupujeme s oddaností, úctou, velké věci se rozhodnou k nám přistoupit. Náš skutečný život vyjde na povrch a jeho světlo probudí uzamčenou krásu ve věcech. Když kráčíme po zemi s úctou, krása se rozhodne nám důvěřovat. Uspěchanému srdci a arrogantní mysli chybí jemnost a trpělivost pro vstup do toho obětí. Když naše oči jsou obdarovány údivem, svět se nám odkryje, odkryje nám na své zázraky. Jsou lidé, kteří vidí jenom obyčejnost světa a to je proto, že jejich oči byly tak oslepeny. Tolik toho záleží na tom, jak se na věci díváme. Kvalita našeho pohledu určuje, co uvidíme. Milost je trvalé klima božské laskavosti, věčný příliv jara do bezútěšné zimy. Prastaré rytmy země se vloudily do rytmu lidského srdce. Země není mimo nás. Je uvnitř, v hlíně, ze které vyrůstá strom těla. Když znovu získáte pocit svého života jako cesty objevů, navrátíte se do rytmu v sobě. Když věnujete čas tomu, že budete cestovat s úctou, bohatší život se odkryje před vámi. Okamžiky krásy začnou proplétat vaše dny. Krása je často hravá, jako tančící sluneční světlo. Nelze ji předvídat a v té nejnepravděpodobnější scéně nebo situaci se může náhle objevit. Tato spontánnost a hravost často podkopává naši vlastní důležitost a uvádí naše plány a záměry do zmatku. A tak bez dalšího zdržování se přesuneme do channelingu a meditace. A tak vás zvu všechny, abyste jen zavřeli oči, uvolněte se a vstupte do svého nitra. Já pro tento prožitek vypnu kameru. A věnuji několik okamžiků ticha, abych připravila sama sebe.
A tak překrásní, zveme vás, abyste se jednoduše uvolnili. A zatímco máte záměr se uvolnit, dovolte svému uvědomění, ať vstoupí plně do tohoto okamžiku teď. Vnímejte sami sebe v těle. Vnímejte své srdeční centrum. Tato setkání kruhu hvězdné brány se vyvíjejí. Jsou svolávání pro komunitu do teplé náruče spolucestujících na cestě probuzení. A tak, ať už jste na setkání osobně, anebo toto zažíváte online, vy jste součástí této narůstající komunity. A co by součást této komunity, vás pozveme v tento den, abyste přijali, zesílili a vyzařovali energie, kterým říkáme esence krásy. Esence krásy je jedinečná pro úplně každého z vás. Je to vůně probuzení. Odehrává se to poměrně přirozeně. Jak vibrace na vaší zemi se jemně pozvedá. Vy vidíte chaos ve světě? Ano. Ale pokud dokážete směřovat své soustředění dovnitř, pak vám neunikne obrovský potenciál vašeho vlastního vnitřního rozkvětu, dokonce i uprostřed všech těch otřesů, které byly, odehrály se anebo ještě přijdou, protože turbulence jsou součástí těchto změn. Je to součástí toho, co potřebuje vaše společnost proto, aby se přeladila na nový způsob bytí. A tak je zapotřebí důvěry proto, abyste vzkvétali v těchto časech velké změny. Důvěřujte sami sobě. Zvyšte naslouchání své intuici. A je to z tohoto místa, stavu vyladění na vnitřní já, odkud k vám může přijít krása, jak všechno ostatní zatím odpadne. A tak vás nyní zveme, abyste jen v sobě požádali o energii země, energii Gaji. Žádáme o energii země. A jen vnímejte jemnou vlnu energie. Nebuďte znepokojeni, pokud to zatím necítíte. Ty energie budou narůstat v průběhu celého tohoto meditačního prožitku. Velmi dobře. A ti z vás, kteří se účastnili této série, vás zveme, abyste se začali propojovat se vším, co jste zažili. Zatímco budujeme toto energetické pole, dovolte energii esence krásy, aby byla s vámi už jen na základě vašeho záměru. Velmi dobře. A někteří z vás ucítí tu jemnou vůni už teď. A tak při této meditaci nejprve budeme budovat energetické pole s použitím hvězdné brány. Pokud kdokoliv, kdo poslouchá, to neví, tak vězte, že hvězdná brána je posvátná geometrická struktura, která funguje jako interdimenzionální vstup. Nepotřebujete fyzickou strukturu, abyste se propojili. Můžete použít
Vědomí vyšších dimenzí známe coby eterická hvězdná brána, protože je to funkcí posvátné geometrie, aby udržovala a ukotvovala tuto energii vyšších dimenzí, eterickou hvězdnou bránu. A tak vás žádáme, abyste jen v sobě požádali, aby se éterická hvězdná brána sformovala kolem vás. A stačí jen ta pozvánka, to je vše, co je zapotřebí. Žádáme o přítomnost éterické hvězdné brány. Vizualizujte si tuto posvátnou geometrii. Pokud nevíte, jak vypadá, jen si představte pyramidu, která se formuje kolem vás. Protože vaše vizualizace pomůže ukotvit vaši éterickou hvězdnou bránu. A tak si vizualizujte, pociťujte, vnímejte svou hvězdnou bránu, která se formuje kolem vás. A nyní v sobě požádejte o aktivaci všech hvězdných brán po celém světě. Žádáme o aktivaci celého mřížkového systému hvězdných bran. Jemné energetické pole se začíná budovat. Uvolněte se do něj. Při tomto procesu není nic, co byste měli dělat. Začneme vibrovat všemi éterickými hvězdnými branami rychleji. A jak ta vibrace zrychlí, přesuneme energetické pole skrze rozsahy různých dimenzí. A tak ten proces započínáme právě teď. Vibrujeme všemi hvězdnými branami po celém světě. A jak zrychlují ve své vibraci, přesouváme se z vaší třetí dimenze do čtvrté. A pokračujeme dál v rychlejších vibracích do páté dimenze nyní a ještě rychleji do vaší šesté dimenze a jejich frekvencí a nyní do sedmé, kde všechny hvězdné brány jemně zastavíme. A žádáme každého z vás, abyste pozvali silné energetické pole sedmé dimenze. Žádáme o silné energetické pole sedmé dimenze. Uvolněte se. Zatímco se koupete v těchto frekvencích sedmé dimenze, vaše vlastní vibrace se jemně zvýší, harmonizuje se se sedmou dimenzí, až i vy budete vibrovat na úrovni frekvencí sedmé dimenze. Velmi dobře. Velmi dobře. A tak nyní pokračujeme v tom, že budeme vibrovat všemi hvězdnými branami ještě rychleji. A tak se přesouváme vzhůru do frekvencí osmé dimenze a pokračujeme dál. Vibrujeme do deváté dimenze a zrychlujeme do desáté a vibrujeme už poměrně rychle, zatímco se přesouváme do jedenácté dimenze a konečně vzhůru do frekvencí dvanácté dimenze, kde všechny hvězdné brány opět jemně zastaví. A tak vás žádáme, abyste požádali o silné energetické pole dvanácté dimenze. Žádáme o silné energetické pole dvanácté dimenze. A opět, když se jednoduše uvolníte do tohoto pole, vaše vlastní vibrace se jemně zvýší. Bude vás harmonizovat s těmito frekvencemi dvanácté dimenze. A tady, ve dvanácté dimenzi, se stanete mnohem více vnímavými vůči průvodcům a energiím, které jsou dostupné proto, aby vám asistovali při vašem probuzení.
A tak jsme tady. Se všemi těmito krásnými účastníky, těmito členy Hvězdné brány, kteří se koupali a zkoumali frekvence, esence života, která otevírala prostory v nich, známé, co by esence krásy, vůně, spojení se skutečným já. A tak začneme tuto meditaci tím, že pozveme všechny ty, kteří se účastnili, ať už jsou tady s námi naživo, anebo u záznamu, v tom není žádný rozdíl. Zveme vás, abyste vnesli tuto energii, esence krásy, energii tohoto kontejneru, jen za pomocí vašeho záměru. Začněte vyzařovat to supervědomé světlo. Velmi dobře. Velmi dobře. A uvnitř tohoto kontejneru vás zveme, abyste jen udržovali záměr, aby tato energie, esence krásy, začala zesilovat, zatímco sdílíme tento prožitek s celým světem. A ti z vás, kteří toto zažívají poprvé, vy se uvolněte. Budeme budovat silné energetické pole společně a pak budeme vyzařovat tuto esenci krásy do světa. Protože váš svět zoufale potřebuje povznést, povzbudit a tyto energie mohou nabídnout takové malé povzbuzení, určitý druh oázy jednoty. A tak pojďme začít budovat pole, tak jako vždy, tím, že pozveme ty, kteří jsou známi jako andělská říše. A tak žádáme každého z vás, abyste jen pozvali přítomnost andělů. A tak žádáme o přítomnost andělské říše. A jen vnímejte jemný posun v energetickém poli, jak andělé vnášejí svou přítomnost pro každého z vás, jen proto, že jste o to požádali. Velmi dobře. A Julian je na překrásném místě, na ostrově Bali. A jak jste viděli, tolik oddanosti, tolik rituálů, tolik péče, času, energie, lásky, peněz, zdrojů je zde věnováno tomu, jak přistupují k duchu, věnují to rozpoznání života ve všech věcech. A tak vás pozveme, abyste jen v sobě požádali o energie Bali, ať přijdou k vám, ať už jste kdekoliv, jen ta pozvánka. Žádáme o duchovní energii ostrova Bali. Toto je nekonečný zdroj, nebojte se požádat. A pociťujte. Pociťujte to. Pozvěte všechny, všechna božstva, zmotnění jediného Boha, ve které tady věří, a vnímejte. A ještě jedna vrstva. Pozvěte energii všech chrámů, protože tato místa jsou vysoce nabitá duchovním spojením. A tak žádáme o energetické spojení s chrámy Bali. A jen vnímejte. Vnímejte to. Země, duchové
a chrámy of Bali. Bali. Very good. Velmi dobře. Very good. Velmi dobře. And so some of the ascended masters now a někteří ze vzestoupených mistrů si přejí k vám připojit. Nejprve ten, který je znám jako Saint Germain, který je velmi dobře znám svou přítomností v Monšastě. Žádáme vás, abyste ho prostě jen pozvali. Žádáme o přítomnost Saint Germaina. A vnímejte. Jen na základě vaší žádosti přichází. Saint Germain je znám svou prací s fialovým paprskem, který nese očišťující energii, a tak zveme každého z vás, abyste v sobě požádali o energii fialového plamene Saint Germaina. Ať k vám přijde. A jen vnímejte. Uvolněte se. Tato energie fialového plamene může procházet vaším energetickým polem jako oheň. A tak si jen představte sami sebe uprostřed obrovské energie. Tyto fialové plameny nejsou horké, ale chladivé na dotyk. Procházejí a spalují vaše energetické pole, spalují nedokonalosti. Jen dovolte několik okamžiků. Buďte svědkem, jak tyto energie fialového plamene pracují s vámi, očišťují prostor, proto abyste poznali sami sebe na vyšších energetických úrovních. Velmi dobře. Velmi dobře. Je velmi důležité, abyste obnovili své smysly v těchto dnech. A tak se nenechte zanést tím, co vnímáte, že se děje ve světě. Uvolněte to všechno, protože když uvolníte všechno, čeho jste byli svědky, to nezmizí z vašeho uvědomění, jenom se to vypaří tak, abyste mohli vstřebat vyšší řád myšlenek, vhledu, moudrosti. A tak nezůstávejte na jedné úrovni vědomí. Uvolněte se a dovolte, aby vás tato energetická pole povznesla. A tak je někdo další, kdo s vámi chce být. On je znám jako Maitreya. Ten, který je znám soucitem buddhistické linie, a tak jen v sobě požádejte. Žádáme o přítomnost Maitreyi. A vnímejte. Jemný posun, jak Maitreya sem vnáší svou přítomnost. A je energie v srdci, kterou Maitreya stimuluje. Je to určitý druh sebepožehnání, sebelásky, vesmírné uvědomění, ke kterému má srdeční centrum přístup. Protože hluboko ve vašem srdci jste už zamilovaní do krásy vesmíru, do krásy veškerého života, do krásy ducha a všech jeho mnoha stvoření. Vnímejte své srdeční centrum. Dovolte svému srdci, ať k vám promlouvá.
ať už říká cokoliv. Buďte svědky. Nebojte se. Buďte nebojácní ve své lásce a schopnosti vnímat. A ta, která je známá jako Kuan Yin, si také přeje být s vámi. Ona je také známá svým soucitem. A tak jen pozvěte. Povoláváme energie a přítomnost Kuan Yin. A vnímejte. Tady přichází Kuan Yin. Další příchuť, další vůně, energie soucitu. Vnímejte to. A jak každý z těchto mistrů přináší svou energii, vzdálí se poté do přediva jednoty. A tak ještě jeden mistr z východu, Buddha, si přeje být s vámi. A tak jen v sobě požádejte. Žádáme o přítomnost Gautami Buddhy. A vnímejte. Tady přichází Buddha. Uvolněte se do tohoto narůstajícího energetického pole. A chystá se nás navštívit vědomí systému hvězd, konstelace známá jako Kasiopea. Toto je energie, která přinesla svou energii na zemi teprve před několika lety, ale oni byli svědky vaší evoluce po celé věky. A sestry Kasiopeji se soustředí na energii lásky, na mnoho frekvencí, největší detaily, příchutě, vibrace lásky. A tak požádáme každého z vás, abyste jen v sobě požádali o energetickou přítomnost čtyř sester z Kasiopeji, z konstelace hvězd. A tak žádáme o čtyři sestry z Kasiopeji. A vnímejte. Vnímejte to. Tady přicházejí. Kasiopeánky přidávají své frekvence do této meditace. Protože za několik okamžiků budeme budovat pole s esencí života a jejich energiemi. A pozveme každého z vás, abyste se jednoduše uvolnili, jak tyto frekvence budou vysílány po celém světě. Ale nejprve ti, kteří jsou známi jako galaktické velení, udržují svou přítomnost zde, protože budou zesilovat přenosy esence života po celém světě. A tak je pozvěte, ať přijdou blíž. Žádáme o přítomnost galaktického velení. A jen vnímejte. Shromáždění osvícených civilizací, zástupců z mnoha hvězdných systémů, kteří žijí a spolupracují na různých vesmírných plavidlech. Galaktické velení, jejich funkcí
je asistovat při probuzení lidstva. Ale oni mohou asistovat pouze skrze vás. Kvůli vesmírným zákonům duch nesmí zasahovat do vašeho vývoje. A tak žádáme každého z vás, abyste v sobě požádali o to, aby galaktické velení vás začalo energetizovat frekvencemi vyššího vědomí. Protože vyšší vědomí je esence krásy, která si přeje být sdílena s vaším světem v tento den. A tak jen vaše pozvánka stačí. Tou pozvánkou otevřete dveře pro obrovskou podporu a tak se uvolněte. Není nic, co byste měli dělat. Jen buďte svědky, pozorovateli. A nyní začneme vysílat energie esence života skrze Julien na ostrově Bali. A tak jen vnímejte. Začne to velmi jemně. A tak se uvolněte. A buďte velmi vědomí. První vrstva či úroveň esence života. A pokud si přejete silnější prožitek, můžete pozvat energie esence života, ať jsou silnější ve vašem energetickém poli. A s tou žádostí pociťujte. A další vlna energie esence proudí do tohoto kvantového pole, ve kterém sídlíme všichni společně během těchto společných chvílích. Velmi dobře. Velmi dobře. A jak esence života pokračuje a je i nadále vysílána, pozveme úplně každého z vás, abyste se propojili s jedním z hlavních portálů, které byly velmi nedávno znovu aktivovány. Mluvíme o křišťálovém plejádském portálu v Uluru v Austrálii, v obrovské skále, uprostřed nádherné červené poušti, která tam je. A tak jen v sobě požádejte. Žádáme o energetické spojení s plejádským krystalem v Uluru a jen vnímejte. Protože vaše Uluru vysílá určitý druh síly z vašeho multiverza do mřížek země. Uvolněte se a dovolte tomuto krystalu, aby se s vámi propojil. A můžete si představit, jako kdyby téměř byla zářivá hvězda podobná diamantu uprostřed Uluru a to hvězdné světlo proudí do mřížek země, energetizuje všechna posvátná místa, energetizuje lidstvo.
Velmi dobře. A tak ještě trochu víc supervědomého světla je vám dostupného. A my pozveme každého z vás, abyste v sobě požádali o energii a přítomnost vašeho vlastního bytí, vašeho supervědomí, vyššího já, jakýkoliv výraz chcete použít. Jen požádejte s procítěním o přítomnost vašeho vyššího já. Žádáme o přítomnost našeho vlastního supervědomého já. A vnímejte. Vnímejte energii, která k vám přichází. Velmi dobře. Toto je vaše bytí. Esence života je energie ducha, která vdechuje život do fyzické formy. Dech života animuje, oživuje tuto formu, vytváří všechny ty biliony pulzů světla, které vámi prochází okamžik za okamžikem. Celé vaše tělo je naprosto provázáno s kvantovým polem. Každý molekulární proces je veden těmito interakcemi s kvantovým polem. A tak jste sítí superinteligence. Vy jste naprosto propojení s touto esencí života. A jak vysíláme tuto energii esence o něco silněji, pociťujte to. My vás zveme, abyste požádali své supervědomé já, aby vysílalo také esenci vašeho vlastního supervědomí, světla vašeho bytí, protože každá částice DNA vyzařuje super vysoko vibrující světlo. Vaši svědci toho byli svědky a říkají, že DNA musí shromažďovat fotony světla nějakým způsobem, ale v minulosti jsme řekli, že tak to není. Toto světlo je vléváno skrze kvantové provázání s vaší DNA, s vaším supervědomým bytím. A tak vaše energetické pole, vaše energetická přítomnost je vyzařováním světla. Vyzařováním vašeho bytí, vaší vůně, vaší frekvence, vašeho ducha. A tak jen vnímejte, jak vaše vlastní supervědomí vám posílá jemnou vlnu. Pociťujte to. Vaše vlastní světlo, vaše bytí je nyní s vámi. Velmi dobře. A my budeme budovat toto pole a pak ho budeme vyzařovat do světa. Tak buďte připraveni, ale zároveň uvolnění. Není nic, co byste měli dělat, a tak dovolte těmto energiím, ať se budují ve vás. Vy, kteří jste se účastnili esence krásy, toto je čas proto, abyste měli záměr se propojit hluboce se všemi těmi frekvencemi. Ano, vy jste je zažívali. A tak jen dovolte, ať jsou s vámi. Nebuďte znepokojeni, pokud je právě teď cítíte velmi jemně, protože budou zesilovat. A tak nyní pozveme esenci života a esenci supervědomí, vyzařování z Uluru, všechny ty tři síly, ať spolupracují jako jedna a ještě zesilují. Uvolněte se a pociťujte. Relax.
Uvolněte se. Ano, pociťujte to. Pociťujte to. A jak se posouváme vzhůru s úrovněmi či vrstvami esence života, jen vnímejte své vlastní energetické pole, vnímejte své tělo, pozvěte tyto energie, ať proudí svobodně, volně, protože tyto energie esence vnášejí rovnováhu do těla, mohou přebalancovat vaše tělo, vás všechny, na všech úrovních, a tak ať cítíte ve svém životě cokoliv, nabídněte to pro přebalancování, pro novou rovnováhu. Velmi dobře. A tak zveme druhou úroveň či vrstvu esence života, aby byla vysílána právě teď. Uvolněte se a dovolte této energii, ať proudí. Nyní ještě trochu zesiluje. Ano. A ještě o něco víc. A ještě o něco víc. Esence života, esence vašeho supervědomí. Pozvěte všechny vaše průvodce, ať asistují. Všechny ty lásky plné bytosti vyšších dimenzí, ať asistují při vaší energetizaci. Esenci vašeho bytí. Esence života. Esence. Supervědomé inteligence. Ano. A nyní třetí vrstva či úroveň esence života je vysílána. Uvolněte se. Dovolte těmto energiím, ať zajdou hlouběji dovnitř, jako kdyby je vaše tělo vstřebávalo. Dovolte toto vstřebávání. Třetí vrstva či úroveň esence života. A čtvrtá úroveň či vrstva esence právě teď vysílá, vyzařuje. A jak vyzařují všechny tyto energie z jihovýchodní Asie, z Bali a ještě i dál, protože tyto mřížky tady jsou propojené. A tak vaše Himaláje, Kambodža, Angkor Wat jsou všechny propojeny. Všechny ty chrámy, všechna ta oddanost vyššímu vědomí, oddanost duchu, vyzařuje. Ano, chrámy Japonska, oddanost bojových umění. Úžasná uvědomění, která se mohou otevřít v člověku, když se jeho plavidlo očistí během každodenní praxe, procvičování. Vnímejte to. Jsou rodové linie duchovních hledajících, kteří přinášejí svou energii právě teď. A tak dovolte tuto bublinu vyššího vědomí. Požádejte, ať ještě zesílí. Dovolte, ať narůstá, ať se propojí s vaším vědomím a expanduje vás.
A za několik okamžiků vás pozveme, abyste vyzařovali nejprve v rámci komunity Hvězdné brány. A tak si jen představte toto morfické pole Hvězdné brány, kde všichni ti, kteří se zúčastnili meditací Hvězdné brány, všichni ti, kteří aktivně meditují a propojují se skrze hvězdnou bránu, jsou propojeni jako jeden a společně vytvoříte bublinu, která může zesílit. A tak nejprve vyzařujte to pro všechny ostatní členy hvězdné brány. Všechnu tuto duchovní energii vyzařujte ji a přijímejte ji. Přijímejte a dovolte, ať vámi projde a vyzařujte ji dál. Vytvořte bublinu a požádejte všechny průvodce, všechny ty rodové linie vyšších vědomých bytostí, pracující se vzestoupenými mistry, pracujícími s tradicemi, s rituály, s různými praktikami, jogíny, samuraje, ty v tradicích Qigong, všechny ty, kteří procvičují hinduismus, všechny tyto praktiky, zatímco vysíláme z jeho východní Asie, jsme propojeni se všemi těmito rodovými liniemi. Je to tolik, čím východ přispívá vědomí lidstva. Vždycky tomu tak bylo. Pociťujte to, ano. Pociťujte to. Tolik z vás zažilo tady své životy. Propojte se. Uvolněte se a dovolte, ať to narůstá. Roste to v rámci mřížky hvězdných bran. A tak nyní pozvěte tyto energie, ať vyzařují do mřížky hvězdných bran, kde i nadále se budují, zatím ještě neproudí do zbytku lidstva, jenom jsou zatím obsaženy v této síti hvězdné brány, síti jednoty po celém světě a galaktické velení je nyní dostupné, aby nám asistovalo a tak pozvěte galaktické velení, ať oni přidají své frekvence. Ano, pociťujte to, jak je tato energie energetizována různými plavidly, jejich technologiemi vyšších dimenzí. Pociťujte to. A tak duchovní energie lidstva je transformována, povznesena do výše dimenzionálně nabité energie, protože tímto nabitým způsobem může mít mnohem větší dopad, vliv, jak stimuluje vaše technologie, mysli a srdce v těch průmyslech, aby se sladili s dokonalostí vědomí technologie, která potenciálně přijde na vaší zemi. Pociťujte to. Pociťujte to. Pociťujte to. Vaše Pluto, planeta transformace, se chystá přesunout do vodnáře. Technologie a budoucnost lidství. A tak vás zveme, abyste měli záměr, aby to všechno se jemně odhalilo. Aby odhalilo vyšší řád inteligence, který začne vést růst společnosti, abyste rostli směrem k vyššímu vědomí. Ano. Pociťujte. Pociťujte. Mějte záměr, aby se lidstvo vyvíjelo směrem ke kráse, směrem k jednotě, směrem k supervědomému světlu. A nyní v rámci mřížek hvězdných bran tyto energie
jsou téměř připraveny pro to, aby byly uvolněny. A tak jen mějte záměr, aby energie v mřížkách hvězdných bran nyní zesílily. A nyní si představte svou vlastní energetickou přítomnost propojenou s mřížkami země, zatímco toto světlo z Uluru, z té plejádské časové kapsle, toho krystalu, vyzařuje své světlo. Představte si, že i vy se stáváte obrovským, zářivým světlem, které obklopuje celou zemi. Supervědomé světlo vašeho bytí proudí skrze vás. Esence života, duch, vdechuje život do hmoty a přebalancovává a proudí skrze vás. A nyní žádáme všechny průvodce, aby nyní vnesli silnější energii. Pociťujte to a dovolte, ať ta energie narůstá. Dovolte, ať proudí. Dovolte, ať narůstá. A dovolte, ať proudí. A budeme počítat od 3 k 0. A při 0 uvolníme tuto energii. Dovolíme jí, aby proudila do mřížkových systémů země, vědomí lidstva. A tak 3, ať zvětšujte tu energii. 2, ještě zesiluje. Zůstaňte soustředění, zůstaňte přítomní, nyní o něco silněji. 1 a 0. Vnímejte svou vlastní energetickou přítomnost. Zatímco mřížky země a lidstvo přijímají toto světlo. Uvolněte se. Vstřebávit toto supervědomé světlo. A vneste své uvědomění do hlavy, do korunní čakry, do třetího oka. Možná dokážete cítit světlo vašeho vlastního vědomí právě teď. A tak, milovaní, my vás pozveme, abyste se uvolnili a vstřebávali jste tato světelná spektra, která jste právě vysílali, protože proudí skrze mřížky země. Můžete si je představit jako polární záři. Neviditelná spektra světla proudí skrze vás. Proudí. Proudí. A
A vnímejte svou zemi právě teď. Protože i ona vstřebává toto světlo. Je to jako jemná masáž pro její energetické tělo. Velmi dobře. Vedli jste si velice dobře. Děkujeme úplně každému z vás, kdo jste se účastnili esence krásy, protože vy jste kultivovali kořeny tohoto přenosu, který nyní vyrostl, vykvetl a sdílel svou vůni, svou frekvenci. Energetizován galaktickým velením vašeho většího vesmíru. Vždy je to hvězdné světlo, které iniciuje růst, semeno, které vykvete do života. Energetizován vaším sluncem, vaší hvězdou. A tak milovaní, s velkou úctou a respektem si vážíme daru, který jste dali. A když dáváte, měli byste také dostat. A tak nyní jen vnímejte svou energetickou přítomnost. Vnímejte své tělo. Vnímejte svou mysl. Vnímejte emocionální vnímavost, schopnost přijímat vyšší vědomí. Protože když vyšší vědomí prochází vaším energetickým polem, toto je esence krásy, vůně, chemie, probuzení ve fyzických smyslech. Vy jste tak krásní a jste tak milováni a jste oslavováni co by součást vesmíru, neodpojitelně propojená se vším, co je. A tak vás zveme, až budete připraveni, abyste jemně vnesli své uvědomění zpátky do svého těla. Uvědomujte si, jak se začínáte jemně pohybovat ve svém těle. Vnímejte sami sebe, jak jste obnovení, přítomní a milování. A až budete připraveni, vraťte se plně zpátky.
Josef říká, ten přenos, co proudil do morfického pole hvězdné brány, byl tak intenzivní, že jsem téměř spanikařil. Skvělé. Connie říká, díky Julian, tak krásné a mocné. Linda, díky za pomáhání planetě. To je vždycky úžasný pocit dělat tyto energetické přenosy. A tak pro ty z vás, kteří byste se chtěli více propojit s touto komunitou Hvězdné brány, s kruhy hvězdné, komunitou kruhu hvězdné brány, můžete navštívit stránky stargatecircle.com a tam můžete najít lidi, kteří jsou k vám fyzicky přítomní, také se můžete stát hostitelem. V nadcházejících měsících vlejeme více energie do tohoto projektu a já jsem rozhodně inspirovaná Pragítem, který je tam osobně s tím setkáním. Je to moc krásné. A krásné povzbuzení. Je na čase se propojit. Tak, Sonia říká, díky za tento přenos. Temi, já byla schopná usadit se víc. Cítím, že to prolomilo všechny to předchozí, co se mi dělo. Clarice říká, cítím esenci Uluru i Bali. Doktorka Jenny Jules, to bylo úžasné. Bylo to jako, když jsme omýváni ve vodopádu lásky plného světla. Viděla jsem duhové světlo v mřížkách Gai. To je krásné. To duhové světlo je zajímavé, že jsi to viděla, protože my jsme byli energetizováni těmi rodovými liniemi z východu a existuje tibetská buddhistická malba k duhového světelného těla. Někdo říká, jsem tady poprvé v reálném čase, ve skutečnosti jako s vámi naživo. Díky, bylo to mocné. Do chatu jsme vložili link, jak se stát hostitelem Hvězdné brány. Pokud jde o české hostitele, my budeme dělat nějaké změny v tom programu. Doufám, že to bude jasnější, takže to spustíme o něco později. Pokud rozumíte anglicky, můžete se určitě přihlásit už teď. Někdo říká, páni, tak mocné, cítil jsem jakoby takovou teplou přikrývku, která mě pokryla láskou. Díky, přineste mi víc. A Nancy říká, opravdu jsem cítila Matku Zemi, jak to vstřebává, opravdu hezké, krásné. Marta říká ve španělštině muchas gracias, Julien. Tak teď nevím. Jules rozumí, já ne. Říká, cítím hodně krásné, silné energie a úžasu. A láska z Ruska od Olgy. Díky, Olgo, za to, že to vysíláš do celého Ruska. Úžasné. Někdo další říká, Jules, díky za ty 2 týdny esence života a krásy. Bylo to úžasné účastnit se tohoto prožitku, protože jsme si hráli s esencí krásy při tomto živém vysílání. Vy, kteří byste chtěli zajít hlouběji, můžete se přihlásit o všechny ty záznamy, včera jsme skončili, ale všechny ty záznamy najdete na webovkách Stargate Čeština a vložím je tady pod to video. A někdo říká, všichni Hopiové a Kogiové jsou duhoví lidé, to se mi líbí, Carol. Ráda bych se o tom dověděla víc, Viktoria. Cítím mocné, jako je prostorovost a klid. A moje mysl je prázdná a téměř ani nedokážu přijít na to, jak to okomentovat. To je ten nejlepší prostor, ten stav. Určitě si to užij a zůstav mě. Skvělé. Barbara říká,
Překrásné všichni moje děti, vždycky meditují a hlasitost těch ptáků, co tady zpívají, byla úžasná během esence krásy. Skvěle. Mora říká, úžasné Jules, moc se mi líbilo to čtení od Danihua a plus ten přenos. Přála bych si krásné domovy a oázu krásy po celé planetě. Monika říká, bylo to úžasné být pospolu v těch týdnech, ta energie je tak silná, mocná. Ano, díky mnohokrát všem, kteří se účastnili esence krásy, bylo to velké potěšení zažívat tyto rostoucí energie a potom je vysílat a cítit to galaktické velení, které přidalo své frekvence, což se zdá, že to úplně změnilo to, co se dělo v poli a vysílalo se to po celé planetě. Bylo to úžasné. Olga říká, díky, tak důležité shromáždit se v těchto dnech po celé planetě, po celém světě a spojit, povznést ducha i energie. Alcazar zdůrazňuje komunitu už několik let a je to něco, na co jsme se soustředili někdy intenzivněji, někdy méně, někdy víc v pozadí, ale je to něco, co budeme i nadále spolutvořit, jak se budeme vyvíjet v průběhu let společně. A tak vy všichni, kteří jste přitahováni k vězné bráně, díky za to, že jste tady, díky, že jste součástí této komunity. My zažíváme vyšší vědomí společně, ale jak máme tyto prožitky, dochází k přeměně, která se odehrává a umožňuje nám vstupovat výš a výš a výš. A já jsem právě říkala příteli, nedávno, že v uplynulém roce ty druhy vědomí a těch prostorů energií, do kterých se dostávám osobně, jsou možná stokrát silnější než cokoliv, co se odehrálo během předchozích 10 let práce s věznou bránou. A tak to se děje právě teď. Propojte se, vstupujte do těchto vyšších stavů, jsou takovým zlatým prachem pro to, aby se nám dařilo, abychom přežívali, ale zároveň i vzkvétali v 21. století. A možná, že se můžeme ještě jednou propojit v rámci tohoto setkání kruhu vězné brány. A tak teď bych chtěla pozdravit Pragita a všechny vás, spoustu lásky k vám. A Sherry ve Folsomu, ahoj, ahoj, krásné, díky, ano, je skvělé vás vidět. A doktorka Jenny v Richmondu, ahoj. Úžasné. A máme Clarice v Singapuru, ahoj Clarice. Ahoj všichni. Díky Šímo, díky Pragíte. Krásné. A Pasadena. Ahoj, Jižní Kalifornie. Dobrá, překrásní. Končíme komentářem od Karen. Tohle je tak důležitá komunita. Provádíme zásadní práci k povznesení vědomí lidstva a mnohem víc. Díky, díky, že jste byli tady s námi. Užijte si svůj večer, den, ať jste kdekoliv. Posílám spoustu, spoustu lásky. Uvidíme se brzy. Pro tuto chvíli ahoj.